Startovní číslo 12, máš Matyáš Tengel. Čau, Maty. Ahoj. Hele, Maty, zatím jsi druhej ve třídě N5 a jedeš velice pěkně, osmej si absolutně. Co musíš udělat, aby si byl lepší? No, snažit se zajet co nejlepší čas. Dneska to bude klouzat na tom blátíku, tak to bude, ne? No, doufám, že jo. Dobře, držíme palce, Maty, a čekáme tě v cíli, jo? Jo, díky. Užij si závod. Jako pátej na startovní rampu naježdí Matyáš Tengel. Maty je zatím osmej absolutně a druhý ve třídě N5. Jde zatím velice dobře, jsem zvědavý, jak mu sedne dnešní bahnitý závod. Takže Maty, můžeš nastartovat. Celkově 11. startem číslo 9, Podružník Honza.
jste, jaký absolutně štengl Matyáš. Zapozuj s pohárem. Tak. Takže dámy a pánové, celkově 12. startovní číslo 12. Matyáš Štengl. Na 13. místě a třetí ve třídě N5.